Jsme večerní zprávy televize Seznam. Je pátek 23. prosince a svátek slaví Vlasta. Vítají vás Žaneta Slámová a Martin Tiburec. Vítejte u posledních zpráv nejen tohoto týdne. Dobrý večer. Vánoční horečka vrcholí. Velké obchody zavřou zítra v poledne. Jedna kapitola. Končí české předsednictví v Radě EU. Jedna pohádka za druhou. Takové budou Vánoce s televizí Seznam. V mnoha domácnostech vrcholí přípravy na zítřejší Štědrý den. Někteří lidé si ale ještě i dnes našli čas na návštěvu tradičních vánočních trhů v centru metropole. Ty se do Prahy vrátili po dvouleté pauze. Vánoční atmosféra v samém srdci Prahy. Právě sem na tradiční vánoční trhy míří stovky lidí, a to i dopoledne před Štědrým dnem. My jsme přišli se podívat na stromeček a na betlém. I víc se mi líbí ty památky, jak je to všechno prostě hezky nasvícený. Nejvíc se nám tady líbí ta atmosféra, ty koledy, a chodíme sem teda každý rok s malou, co se narodila. Všechno se nám líbí, hrajou tady koledy, vánoční atmosféra, všechno tu voní a máme to rádi. Kroky řady lidí, kteří na trhy dorazili, pak nesmířili i sem ke stanu, kde se po dvouleté koronavirové zadarmo podávala tradiční rybí polévka. Ta letošní, kterou uvařili z 260 kg kaprů a 3000 porcí. Uvařili to dobře, asi jako každý rok. No já myslím, že je dobře. Advent a Vánoce netrpělivě vyhlíželi i prodejci, kteří se do svých pronajatých stánků vrátili po dvou letech. Jako třeba paní Jana Novotná, která tady prodává už přes 10 let ručně malované ozdoby. I když o ně mají ale zájem, šetří podle ní víc než před pandemí. Většinou cizinci, tam se to nemění, ty částky, ale u českých lidí samozřejmě koupí si pro radost. Jednu ozdobičku, dvě ozdobičky. Trhy jsou pro mnohé z návštěvníků posledních možností, jak nakoupit chybějící vánoční dárky. Obchody nad 200 metrů čtverečních budou totiž otevřené na Štědrý den jen do 12 hodin. Ze zákona pak budou moct znovu otevřít až v úterý 27. prosince. Aneta Nevšímalová, televize Seznam. Štědrý den jako čas pohádek v pohodlí domova a s blízkými. Ne každý má to štěstí. Třeba rodiče vážně nemocných dětí, které jsou i na Vánoce v nemocnici. V pražském Motole ale nedávno díky neziskovým organizacím vznikl dům, který umožní, aby rodiny mohly být nejen na svátky pospolu. Paní Michaele se minulý týden v Motole narodil syn. Hned po porodu zamířil kvůli vážnému zdravotnímu problému na novorozeneckou jednotku intenzivní péče. Hned po porodu na malého odvezli, vzhledem k tomu, že našli vývojovou vadu, která nebyla vlastně na ultrazvuku zjištitelná a byla neslučitelná se životem. Rodina ale bydlí v Českých Budějovicích a každodenní dojíždění za synem by jim zabralo několik hodin. Řešili tedy ubytování v Praze. Nakonec se jim naskytlo přímo v areálu nemocnice, v nově otevřeném domu Ronalda McDonalda. Jsem tady s manželem a budem se střídat, bude se jezdit prarodiče. Nebudu si představit, že bych odjela ani na den vlastně odsud. V domě zatím bydlí dvě rodiny. Celkem jich tu později bude až 21. Tento projekt, tento dům vznikl proto, abychom jim umožnili bezplatné komfortní ubytování v průběhu celé hospitalizace nebo léčby. Rodiny tady stráví i samotný Štědrý den. Budou tak pořád na blízku svému dítěti a zároveň sem za nimi přijedou další příbuzní. Dům Ronalda McDonalda poskytuje rodinám bydlení bezplatně. Finance se na něj vybírali 20 let. Berenika Dušková, televize Seznam. Už žádné slevy na oko a taky konec složitému prokazování výrobních vad. Po novém roce začne platit novela zákona o ochraně spotřebitele. Kromě zákazu uměle navyšovaných cen se změní třeba taky pravidla pro reklamace. Lákavá nabídka na 20% slevu. Televize jen za 4999 korun. Akorát, že o slevu vůbec nejde. Televize je teď naopak dražší. Ještě 30. listopadu ji e-shop prodával za 3990, tedy o 1000 korun levněji. Údajná původní částka, ze které ji obchod zlevnil, nikdy nebyla reálná. Právě takovým praktikám bude od nového roku konec. Sleva třeba například smí vycházet pouze z nejnižší ceny za posledních 30 dní. Není to ale jediná změna, kterou přinese novela zákona o ochraně spotřebitele. Provozovatelé recenzí budou muset uvést
test, zda recenze ověřují a pokud ano, jakým způsobem. Například Google už upozorňuje, že hodnocení zboží neověřuje. To znamená, že nehlídá, jestli je opravdu píšou zákazníci nebo třeba sami prodejci. Další změny se netýkají jen e-shopů, ale všech obchodů. Doba na reklamaci zboží s výrobní vadou se ze stávajících 6 měsíců prodlouží na 12. Po tu dobu se automaticky předpokládá, že zboží bylo vadné už při nákupu. Opak by musel dokázat prodejce. Pokud spotřebitel se dostane do sporu s podnikatelem v rámci reklamace, tak do 12. měsíce by měl prokázat bezvadnost výrobku zásadně ten podnikatel. Samozřejmě platí 24 měsíců na uplatnění práv zvaného plnění, tedy reklamaci. Všichni prodejci také budou muset mít uvedeno telefonní číslo. Všichni bez výjimky budou muset uvést na sebe před uzavřením kupní smlouvy telefonní číslo. A dopadá to i na běžné prodejce, třeba na stáncích. A e-shopy také e-mail. Všechny tyhle změny začnou platit 6. ledna 2023 a kontrolovat je bude Česká obchodní inspekce. Berenika Dušková, Televize Seznam. Ve vánoční sbírce Krabice od bot lidé darovali přes 48 tisíc dárků dětem. Pořadatelé sbírky tak tento rok téměř dosáhli cíle vybrat 50 tisíc darů. V takovém případě by ho dostalo každé páté dítě ohrožené chudobou. Sbírka má také online verzi, kde lidé můžou stále přispívat. Dary už překročily 3 miliony korun. Pražská fakultní nemocnice Bulovka získala od státu 1 miliardu korun za nespotřebované léky proti covidu. Píšou o tom Novinky.cz. Bulovka totiž za léky zaplatila sama, aby je výrobce do Česka vůbec dodal. Stát ale slíbil, že případné nevyužité léky odkoupí. Celkem šlo o téměř 18 tisíc dávek léků, každá přibližně za 60 tisíc korun. Další historická kapitola naší země je téměř uzavřená. České předsednictví Radě Evropské unie končí. Zbývají už jenom poslední formality. Podle ohlasů z Bruselu i celé Evropy to bylo jedno z nejúspěšnějších předsednictví. Neslo se hlavně ve znamení války na Ukrajině a hledání řešení energetické krize. Tak to Marian Jurečka v úterý naposledy jako předsedající český ministr zahajoval jednání ministrů životního prostředí a pak už poslední tisková konference. I have seldom seen a presidency that has been more successful and more focused and more professional than the Czech presidency. And I want to thank you, Marian, your team and especially also your Brussels team. Chválu si vyslechl i premiér Petr Fiala. I thank the Czech presidency for the excellent work that has taken place. Jeden z nejdůležitějších momentů našeho předsednictví Evropské unii přišel až na jeho samotném konci. Evropské země se toto pondělí dohodly na společném zastropování cen plynu, kdyby náhle narostly. Ministr průmyslu Síkela před několika měsíci prohlásil, že svolá tolikrát energetických ministrů, kolik bude potřeba, a dal si to na mikinu na své poslední tiskové konferenci. The special honorary title for me. The minister who has convened the most TTE energy councils in the European Union history. A právě tento příklad ukazuje, že co vláda prohlašovala za úspěch, opozice často naopak viděla jako naprosté selhání. Slavit evropskou dohodu za stropování plynu je absurdní divadlo. Je to 12x více než cena před 2 roky. Vrchol předsednictví ale nastal už na začátku října. Na Pražském hradě se konal nejdřív summit Evropského politického společenství, kam přijali hlavy států třeba i z Turecka nebo Kosova, a hned potom summit Evropské unie. Řešila se hlavně válka a energetická krize. Mais l'Europe a besoin de quoi? Sur les années qui viennent, de produire plus d'électricité sur son sol et d'avoir une stratégie renouvelable et nucléaire, comme d'ailleurs nous allons la développer avec ici la République tchèque qui a des projets nucléaires. Je félicite la présidence tchèque pour haberlo celebrado. Začátkem ledna přebere od Česka předsednictví v Evropské radě Švédsko. Šimon Trantina, Televize Seznam.
Tři mrtvé a další tři zraněné, z toho jednoho vážně, si vyžádala střelba v centru Paříže. Útočníkem je podle francouzské policie 69-letý muž. Podezřelý navíc není francouzským bezpečnostním složkám neznámý. V minulosti se dopustil už dvou pokusů o vraždu. Prokuratura bude navíc řešit, jestli neměl jeho čin rasistický podtext. Střelec totiž dnes útočil u kurdského komunitního centra a už před rokem byl zadržen za útok na uprchlický tábor. Z vazby vyšel podle úřadů před 10 dny a měl například zákaz držet zbraň. V současné době nevíme nic bližšího o motivacích útočníka. Vyšetřování stále probíhá. Okolí místa činu je kompletně uzavřeno. Chtěla bych požádat všechny místní obyvatele, aby nechodili po okolí a ty, kdo jsou doma, aby tam ještě zůstali. Okolí místa činu bude nejspíš uzavřeno celý den. Vladimíru Putinovi hrozí 15 let vězení. Ruský prezident na schůzce s novináři řekl, že na Ukrajině vede válku. Přitom právě tohle slovo se podle ruských zákonů nesmí k označení invaze na Ukrajinu používat. Ruská armáda tam oficiálně provádí speciální vojenskou operaci. Putinovi odpůrci teď proto posílají podněty úřadům, aby proti šéfovi Kremlu zahájili trestní stíhání. Po raketách se do betonu zakously demoliční bagry. Ruská okupační správa začala s demolicí zničeného divadla v Mariupolu. To před pádem do ruských rukou sloužilo jako jeden z mála posledních úkrytů pro civilisty. Rusové podle Kyjeva chtějí na okupovaném území vymazat jakoukoliv připomínku ukrajinské státnosti a zároveň zametají důkazy vlastních zvěrstev. Zdaleka největší rozruch ale v posledních hodinách způsobil ruský prezident Vladimír Putin. Ten při setkání s domácími novináři označil konflikt na Ukrajině za válku. Значит, я уже много раз об этом говорил, но наша цель не раскручивать этот маховик военного конфликта, а наоборот закончить эту войну. To je přitom v Rusku, kde se o invazi mluví jen jako o speciální vojenské operaci zakázané. Za použití slova válka pak hrozí i drakonické tresty, třeba 15 let za mřížemi. Někteří Rusové už posílají podněty na prokuraturu, aby žalobci začali Putina kvůli jeho vlastnímu zákonu stíhat. Putin teď má i jiné starosti. Jeho předního válečného jestřába Dmitrije Rogozina zranila střepina při ukrajinském bombardování Doněcka. Střepinu podle lékařů zároveň nelze bývalému šéfovi ruského vesmírného programu vyoperovat a jeho stav je horší, než se čekalo. Pro ukrajinskou stranu to nebyl první úspěšný útok na některého z ruských prominentů. S pokračující podporou západních spojenců zároveň nejspíš svět neslyší o podobné akci naposledy. Martin Zíta, Televize Seznam. Konec chorvatské kuny, začátek eura. Chorvatsko se připravuje na přijetí společné evropské měny, která začne platit od 1. ledna. První dva týdny v novém roce bude možné používat obě platidla. A ještě několik let po zániku kuny si lidé budou moci peníze bez problémů vyměnit. Od roku 2023 zbyde v Unii jen 7 zemí ze 27, kde se nebude platit eurem. Sériový vrah a mnohonásobný zločinec Charles Sobhraj byl po téměř 20 letech propuštěn na svobodu z nepálského vězení. Má se za to, že muž známý jako Had má na svědomí až 20 vražd, které se staly v Asii v 70. letech. Šlo hlavně o turisty. Příběh nyní 78-letého Francouze je známý díky seriálu na platformě Netflix. Další Vánoce bez sněhu. Češi se ani letos nedočkají těch ladovských Vánoc. Podle předpovědí by se mělo začít ochlazovat až příští týden. Teploty se ale budou na většině území pořád pohybovat nad nulou. Zasněžené silnice, namrzlá okna a chumelenice. Takový obrázek Češi na Vánoce už dlouho nezažili. Opravdu bílé svátky byly naposledy v roce 2010. Od té doby ukazují rtuť teploměru na Štědrý den spíše podzimní teploty. A jinak tomu nebude ani letos.
Teploty by měly 24. prosince vystoupat až ke 12 stupňům Celsia. Obloha by měla být oblačná až zatažená, občas by mohlo slabě zapršet a bude i foukat. Ve večerních hodinách může být přechodně i polojasno. Na vánoční svátky se začne postupně ochlazovat. Nejvyšší odpolední teploty i tak budou stoupat až k 7 stupňům Celsia. Teploty nad bodem mrazu by měly v Česku vydržet i po svátcích. Na Silvestra by o půlnoci mělo být kolem 3 stupňů. I kvůli tajícímu sněhu varují meteorologové před povodněmi. Povodňová bdělost je zatím platná do nedělních 11 hodin. Matěj Lucovič, televize Seznam. Vánoce a pohádky. Svátky bez kouzelných příběhů si umí představit jenom málo kdo. Tahle tradice je ale typická hlavně pro střední a východní Evropu. Mezi jednu z nejoblíbenějších pohádek v Česku patří určitě Tři oříšky pro Popelku. A to nejenom díky půvabné Libušce Šafránkové, ale i titulní písni. Kde pak ty ptáčky hnízdo máš? 24. prosince si bez tradiční vánoční pohádky Tři oříšky pro Popelku umí představit jen málo kdo. I když film vznikl už před téměř 50 lety, na televizních obrazovkách se během svátků začal pravidelně objevovat až mnohem později. V 70. a 80. letech byla televize vysílána vždycky jednou za několik let. Že to vůbec nebylo, že každoroční. Ale až od druhé poloviny 90. let se vlastně stalo takovou stálou součástí Vánoc. Kujme pikle, kujme pikle, obvykle i neobvykle. Kujme pikle, pikle, kujme. Štědrovečerní pohádka bývá jedním z nejsledovanějších pořadů celého roku. Co se nových filmů týče, jsou Češi spíš konzervativní a vyhledávají osvědčené klasiky. My to dneska vnímáme jako Anděl Páně 1, že to byl okamžitě hit, ale nebyl. Když se jako člověk podívá na návštěvnost v kinech, tak ta zas tak ohromující nebyla. Ono až tím uvedení v televizi. No a ta já tady čtu hrozná drbna. Na nikom nenechala nit suchou. U diváků stále vítězí české pohádky. Podle Petra Bednaříka je základem pro úspěch hezké prostředí, kostýmy a hlavně šťastný konec. Alžběta Kvitová a Berenika Dušková, televize Seznam. A pohádky o svátcích nabídne samozřejmě i televize Seznam. A to i několik těch skutečně kultovních. Tady je malá ochutnávka toho, na co se můžete v následujících dnech těšit. Mám tě ráda jako sůl. Jako co? Jako sůl. Sůl? Sůl? Legendární pohádky po celé svátky. Televize Seznam během Vánoc divákům nabídne velké množství českých filmů, které zpříjemní domácí pohodu. Osmý řádek vlevo dole. Já vidím. Osmý řádek vlevo dole. Říkám, že vidím. Mrknu a vidím. Už zítra, na Štědrý den, se můžete těšit například na pohádku S čerty nejsou žerty. Na Boží hod si můžete pustit oblíbené filmy Veselé Vánoce přejí chobotnice či Jak se budí princezny. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. A nedáte si říct a nedáte, nebo hoř světýlko plápolej, tupou sílu udolej. Tak třeba tyto hlášky zná snad každý z pohádky o statečném kováři. Tu si pro vás televize Seznam připravila na Štěpána. Bohatý program na vás ale čeká i mezi svátky, na Silvestra i na Nový rok. Alžběta Kvitová a Veronika Krejčí, televize Seznam. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být i smutno. Kdo je veselý a kdo smutný ve sportu, to přišel říct Krištof Kousal. Dobrý večer, snad mi odpustíte, když si dnes dovolím navázat na tu méně veselou část. V Anglii se totiž oplakává úmrtí fotbalového mistra světa. Detaily za chvilku. Večerní zprávy jsou opravdu u konce a my vám chceme za celý zpravodajský tým večerních zpráv poděkovat za vaši přízeň. Bylo nám potěšením přinášet vám každý den souhrn těch nejdůležitějších informací. Přejeme vám klidné Vánoce a do nového roku jen dobré nápady.
Jejich rekordní domácí vítězná série je už sice minulostí, bez bodu, ale z TD Garden ještě neodcházeli. Řeč je pochopitelně o hokejistech Bostonu, kteří v noci na dnešek doma porazili Winnipeg. Se vší samozřejmostí u toho nemohl chybět David Pastrňák. S pokračováním bodové šňůry to v Bostonu po první třetině nevypadalo úplně slavně. Stíhačky v 8. minutě vedly už 2-0, když z kraje zápasu načal gólový účet Scheifele a záhy na něj navázal Harkins. Ve druhé třetině ale domácí hala nadělila medvědům předčasný dárek. Šťastný odraz padl přímo do rány Davidu Pastrňákovi. 22. trefa v sezóně položila základy dalšího obratu Bruins. Nejproduktivnější český útočník byl i u vyrovnání na 2-2, když v přesilovce jeho střílený pas dokonale usměrnil Jake DeBrusk. Jasná střelecká převaha Bostonu se pak projevila ve třetí části, když v její polovině vstřelil vítězný gól Nick Foligno. Aktuálně nejdelší vítěznou sérii drží Carolina. K 7. výhře v řadě přispěl k 14. zásahem v sezóně Martin Nečas. Hurikány porazili Pittsburgh v prodloužení. Jediným českým gólmanem ve hře byl v noci Dan Vladař. Jeho 28 zákroků pomohlo Calgary alespoň k bodu. Necelé dva týdny po vyřazení ve čtvrtfinále fotbalového mistrovství světa Anglie znovu smutní. Ve věku 83 let totiž zemřel někdejší reprezentační obránce George Cowan. Byl členem jediného týmu anglických světových šampionů z roku 1966. Ve finále ve Wembley pomohl tehdy Albionu slavně porazit výběr západního Německa 4-2. Na začátku nového milénia mu byl udělen řád britského impéria. Nadcházející letní olympijské hry v Paříži si připíší další primát. Vůbec poprvé se v soutěžích v synchronizovaném plavání mohou představit muži. Mezinárodní olympijský výbor posvětil změnu pravidel, podle které se do osmičlenných družstev v týmové soutěži smí zapojit na nejvýš dva mužští plavci. Smíšená družstva jsou na úrovni mistrovství světa povolena od roku 2015. Pod pěti kruhy se tak stane poprvé po 40 letech od zavedení soutěží. Jedním z největších překvapení dosavadního průběhu sezóny NBA jsou Pelikáni z New Orleans. Bývalý tým Tomáše Satoranského je v západní konferenci třetí se stejným počtem vítězství jako první Denver a druhý Memphis. V nočním zápase si poradil se San Antoniem. Ani absence jedničky draftu 2019 a tahouna Ziona Williamsona nezabránila Pelikánům ukončit čtyřzápasové trápení. Vězného mladíka zastoupil CJ McCollum. Díky jeho iniciativě se domácí brzy dostali do vedení, které na konci první čtvrtiny činilo už 20 bodů. Spurs v první polovině zápasu zaostávali prakticky ve všech herních činnostech a jejich už tak mizivá šance na vítězství se stále zmenšovala. Předposlední tým konferenční tabulky zabral až v závěru, kdy dokázal ztrátu ve skóre stlačit na 8 bodů. Pelikáni však odolali. McCollumův výkon se zastavil až trojkou 3,5 minuty před koncem na 40 bodech. V tomto ohledu odehrál nejlepší utkání za poslední dva roky. New Orleans vyhrálo po 19. v sezóně. Poměrem 126-117. Myslím si, že budu mluvit za celou redakci Večerní zpráv, když vám popřeju bezstarostné Vánoce a hodně sil do výzev nového roku. Díky, že jste se dívali, mějte se fajn a jak se říká, poslední zhasne.